Ahoj děti. Strana 37 je zakončena pátým cvičením. Jednoduché zadání, počítej. Budete počítat příklady na sčítání a odčítání a budou bez přechodu desítky. Pojďme si to procvičit. Tohle už znáte. Ano, budou se vám objevovat příklady a vy se snažte je vypočítat dřív, než se objeví výsledek. Jdeme na to.

44. 43 plus 4. 47. Takže jste připraveni? Dejte se do počítání. Přerušte video, za chvíli to zkontrolujeme. Tak jdeme na řešení. Tabulku posuneme. A počítáme. 32 plus 5 rovná se 37. 52 plus 3 rovná se 55. 43 plus 5 rovná se 48. A by nám to trvalo asi hodně dlouho, tak jenom výsledky. Pozor, tady bylo čítání. 43, 31, 55, třetí sloupeček. 59, 45, 27, předposlední, 32. 53, 41 a poslední 57, 29, 46. Výborně, měli jste? No, skvělé. Takže vy dokážete už počítat sčítání a odčítání bez přechodu desítky. A já zkusím nějaký příklad. Co takhle? 72 plus 5. Výborně, 77. A nebo.